Jai Jai Siddhachandaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhaktavinda Jai Jai Siddhachandaya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, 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 So I wanted to continue from where I left off. Oh, sorry, I kicked Chtěl jsem pokračovat. the. I wanted to begin or pick up from where I left off Chtěl jsem navázat, kde jsme yesterday I spoke včera about zanechali Buddhism naší from diskuzi. Včera the jsme mluvili o buddhismu. responding to the descriptions Co se in the týče Chaitanya Charitamrita. odpovědí z And písem I z Chaitanya also gave Charitamrity like a a také jsem general dal historical background of taky how obecné Buddhism historické pozadí was toho, jak present at the buddhismus time of byl Chaitanya přítomen v Mahaprabhu době and Chaitany how we Mahaprabhua relate to that a little bit of the a history v of čase, který Buddhism k tomu vedl trochu do and what historie level buddhismu of presence there a was at the time of Sri jaká Chaitanya Mahaprabhu. úroveň přítomnosti All with the buddhismu byla v idea to čase Sri provide Chaitany a little bit Mahaprabhua. of To vše s context in myšlenkou, abych Buddhism's poskytl in určitý relation kontext, co se with týče the Chaitanya buddhismu Charitamrita. ve Now vztahu s today, Chaitanya I Charitamritou. want to A dnes? take on the topic in a somewhat Dnes chci vzít broader to way téma because trošku širším způsobem, protože if we look at Lord Chaitanya's tour in když se South India podíváme na and we cestu see that Chaitanya India Mahaprabhua po is jižní Indii a vidíme, že very ecstatically absorbed in kirtan, on byl velice and that extaticky people pohroužen v really get kirtanu enlivened by a that že kind of lidé ecstasy. opravdu tím And we see byli that he's oživeni touto entering extází into philosophical a vidíme, že debates. vstupuje do And filozofických diskuzí, we see his debate, argument with a lot že ty of debaty a various argumenty personalities. There was a debate or probíhají an s různými argument with osobnostmi, například debata The s Tattvavadi Acharya, that means Tattvavadi in Acharyou, Udupi, to the znamená leading v Acharya in the Udupi, line of Madhva tím Acharya. hlavním vedoucím And Acharyou v that linii Chaitanya Madhvacharyi. Mahaprabhu approached that Acharya and A asked Chaitanya him, what Mahaprabhu are přistoupil the k tomuto Acharyovi a zeptal main se ho, jaké tenets jsou of the hlavní teachings of your zásady tradition. jejich And the učení Acharya said that the té main thing tradice a according to the Acharya Vishnu řekl, že Purana hlavní was to věcí follow the podle Vishnu teachings Purány bylo of Varnashram. následovat povinnosti That Sri Chaitanya Varnášramy. Mahaprabhu did not A potom Sri Chaitanya agree with that Mahaprabhu or appreciate that and said, s tím I nesouhlasil, think nějak to that neoceňoval a because I'm řekl, a já myslím, sannyasi, že that you don't protože really jsem want to sanyasi, instruct že me opravdu and ve therefore skutečnosti you didn't nechceš really tell mi me dát pokyny a proto real si mi to conclusions opravdu because when we neřekl, tu look at the pravdu, scriptures, then we can ty see skutečné that závěry, really protože když se Shravanam podíváme na písma, Kirtanam, tak hearing můžeme it, vidět, že chanting about the skutečně Shravanam infinite Kirtanam, glories and pastimes of zpívání, the Supreme Lord, naslouchání, that is the jmén, essence. zábav, But slávy the nejvyššího Tattvavadi pána, tak to Acharya je said, ta well, I esence. agree with A you. Tattvavadi He Acharya said, but the řekl, ano, já s difficulty tebou is that souhlasím, according to the ale potíž je tradition v tom, že podle of your tradice mat, naší, right, and the sayings našeho of matu, Acharya, really, co this se týče is not Madhvacháry, tak doesn't even a cyclic toto succession. That je naše Varnashram učenická is the poslouchnost, primary že duty. Varnashram And then Sri je Chaitanya Mahaprabhu hlavní said, povinností. A Sri Chaitanya then I Mahaprabhu don't řekl, see much merit tak in your potom, sampradaya. tak já ve And vaší therefore it's sampradaji nevidím only nějaký velký prospěch, about against užitek, the a takto tattva. velice silně mluvil proti Later těmto we see tatvavádím. Chaitanya Mahaprabhu in Sri Později Rangam. vidíme, This time he is že Sri meeting Chaitanya with the Mahaprabhu Sri je ve Sri Sampradaya. Rangam a tentokrát We se just met with setkává se Madhva Sri Sampradaya Sampradajou. and spoke A out takže on se setkal strongly. s Madhva Sampradajou a Chaitanya velice silně proti Mahaprabhu ní promluvil a recognized Chaitanya a Mahaprabhu connection with the Madhva Acharya himself, uznal but not spojení s really a deep Madhvacháryou, line, ale ne skrze tu a linii z Udupi. direct line with Madhva Acharya's Ta teachings přímá and linie the Madhvacharyích Puri, Ishvara učení Puri, but a not Madhavendra Puri, in Ishvara agreement Puri, ale with the ne, Tattvavadi ne, nebylo to, nebylo followers of souhlasu s Madhva těmito Acharya. tatavádými, So that's the těmi arrangement to následovníky get it. Madhvacháry. And then Takže we to come to už je Sri dost Rangam. komplikované. And in Sri A Rangam, potom přicházíme do there Sri is a Rangam a ve meeting with Sri Venkata Rangam Bhatta, and je, then tam se also there's a setkává s Venkatou discussion Bhattou. about
A také tam mají diskuzi ohledně obecně ve Šírangam je Lakshmi Narayan uctíván, jsou uctíváni, tak to je hlavní sídlo Ramanuja Sampradaya. A je tam také určitá úroveň nesouhlasu, ale mohli bychom říct více kolegiální náladě, kde ta diskuze je jako, můj drahý Venkatabato, je pravda, že Lakshmi je úplně odevzdaná službě lotosovým nohám Narayana? A Venkatabato říkal, potvrdil ano, ano. A potom, jak je možné, že Lakshmi Devi, která vykonávala askezi, aby byla schopna vstoupit do tance rasa s Krišnou? Takže Venkatabata řekl, to je v pořádku, tam není žádný rozdíl mezi Krišnou a Narayanem, takže ona byla stále počestná, byla věrná lotosovým nohám Narayana. Takže ten Mahaprabhu řekl, tak v pořádku, ale proč tedy potom ona nebyla schopna vstoupit do těchto zábav, ačkoliv provádět tuto askezi. A Venkatabata řekl, toto je nepochopitelné. Takže opět je to určitá diskuze, kde Chaitanya Mahaprabhu určitým způsobem poráží Ramanuja Sampradaya tím, že poukazuje na to, že Lakshmi nebyla schopna vstoupit kvůli její, kvůli tomu, že byla v náladě bázně a úcty k nejvyššímu pánu, ta Aishwarya, ta opulence bohatství pána. A když si je člověk plně vědom velikosti pána, tak toto nedovoluje, aby vstoupila do intimních výměn v tanci rasa, kde na to člověk zapomíná. A je to intimnější a hlubší úroveň lásky, takže tímto způsobem Chaitanya Mahaprabhu jeho hnutí je umístěno nad Ramanuju, je umístěno nad Tatvavády a nad Ramanuju. A tímto způsobem potom je tam to setkání s buddhisty a to je ještě horší. To je velice nepříjemná výměna skutečně, protože protože nejdřív argumentují ohledně těch devíti filozofických pravdách, těch hlavních devíti bodech buddhismu a buddhisté jsou poraženi a potom se mstí tím, že předkládají nečisté jídlo a potom tento mystický pták se objeví, vezme to jídlo, všude to rozhází a ten těžký kovový tác upustí na hlavu hlavního buddhisty, toho gurua buddhistu, který upadne do bezvědomí. A potom ti žáci jsou rozrušeni a nevidí, co mají dělat. Čitana Mahaprabhu říká, zpívejte Hare Krishna Maha Mantru, dá jim Hare Krishna Maha Mantru, oni zpívají do ucha toho buddhistického gurua a tímto způsobem žáci nyní zasvěcují toho buddhistického gurua Mahamantrou, kterou oni obdrželi od Chaitanya Mahaprabhu. A opět, buddhismus není tak lehce zavržen, ale opravdu je to vážné, že bychom neměli ani vidět buddhistu, velice hodně zavržen. Tak to určitě způsobem vypadá jako sektářství. A můžeme vznést otázku, byl tam tento nálada sektářství v Chaitanyovi Mahaprabhovi, anebo v Krishna Dasovi Kaviráži Gosvami, který to píše, že on to tam dal, toto rozpoložení. Takže to je otázka. Trochu později se k tomu dostaneme. Předtím, než se k tomu dostanu, jsem chtěl jít k tomu, jak toto sektářské myšlení v dnešním moderním světě se projevuje. V moderním světě, kde my žijeme, tak to je digitální svět. A tento digitální svět vytváří globální kulturu. A proto
regionální oblastní rozdíly jsou nyní mnohem méně zvýrazněny, zdůrazněny, protože lidé komunikují s ostatními ze všech, ať už tradičním způsobu života byli lidé v té vesnici, se oblasti a neměli dostupné různé moderní transportační prostředky, měli jenom svou regionální kulturu, regionální myšlenky, které se rozvíjely a vyvinuli velmi silnou místní kulturu. A v dnešní době ta globální kultura je založena na tom, že se kultury směšují, mixují. A teď se můžeme podívat na náboženství a duchovnost. V tradičních časech náboženství bylo skutečně tím prostředkem, jak byla zachycena duchovnost. A náboženství znamenalo tradici, to znamenalo nějakou budovu uctívání. Bylo to, co bylo nařizující, bylo zakazující, byly tam hranice. A když to dáme do kontrastu s duchovností, tak duchovnost se obecně soustředuje kolem individuálního prožitku. A náboženství se soustředuje na tradici. A tradice představuje určité chování, někdy i určitý druh myšlení, zatímco duchovnost je o tom, co zažívá každá individualita. A jsme samozřejmě v určité tradici, ale vezmeme jenom to, co je důležité, významné, a toto vyjádříme. A zažijeme to naším vlastním způsobem. Takže to není tak, že duchovnost by byla proti tradici, ale spíše se na to díváme jako na nějaký zdroj a ne jako na nějaký faktor, který nás omezuje. Ale náboženství to je ten limitující faktor. Pro mnoho lidí náboženství se jeví jako sektářské a plné předsudků, a proto náboženství, popularita náboženství je velice nízká a mnoho církví a kostelů se vyprázdnilo. Jeví se to jako něco pro starší lidi, něco pro staré dámy. A vypadá to, že ztratilo to náboženství svou důležitost pro společnost jako celku, alespoň pro velký počet lidí. Až na lidi, kteří jsou více konzervativní a stále jsou zakořeněny v těchto starých náboženských strukturách, ale modernější osoba by byla více nakloněna duchovnosti, té individuální duchovní tomu prožitku, která něco si propůjčuje z různých tradic, co jí připadá významné, důležité. A tímto způsobem náboženství se zdá být trochu staromódní, už zaostalé v moderním době, a duchovnost vypadá to, že více odpovídá dnešním požadavkům globální smíšené kultury. Takže to je taková idea, kterou jsem chtěl představit. Můžeme se na to podívat. Pojďme se nyní podívat na tuto devátou kapitolu Chaitanya Charitamrity, někdy jako na knihu jako takovou. Co se týče toho sektářského úhlu pohledu, někdy přichází toto sektářství, toto téma. Kdokoliv, dokonce i ten, kdo je oddaným Krišně, tak když nepřijímají Sri Chaitanya Mahaprabhu, tak potom jsou rozhodně démoni.
So that is a very strong Takže to je statement by on the velice Adilila silné and tvrzení, které nacházíme v and Adilile od 8. what we do kapitole. with such statements, such A co s takovými very kind tvrzeními of uděláme? judgmental statements, To je right? takové jakoby Whereas odsuzující tvrzení, being zatímco judgmental is like so much být condemned, you know. odsuzující je velmi, It's velice zavrženo. just yesterday I Zrovna read in the včera news how the jsem četl v novinách, jak J.K. Rowling, the author of někdy J.K. Harry Potter, Rowlingová very autorka famous, Harryho had Pottera, velice známá. Some statements about Některá tvrzení that were not so favorable. o And this was transgenderových like a big thing. lidech nebyla So, tak in fact, nakloněna tomu, a to byla she had veliká věc become, ve she's of course skutečnosti. very, very famous. Ona je samozřejmě velice And známá. therefore people had A decided proto lidé that they would name a se school rozhodli, after her. But after she tweeted že po these ní pojmenují statements of školu. Ale intolerance potom, co ona řekla toto and not netolerantní tvrzení, believing people in their value and not just že nenechá allowing lidi just dělat everyone to, to co oni just chtějí, že believe nenechá každýho, in what aby they prostě believe věřil cokoliv, let everyone co just uřet express chtějí, himself how a he aby feels každý about se who he vyjádřil, is. jak se And cítí, how she jako seemed ohledně to be toho, judgmental, kým and je, therefore this they decided that they jak could not vypadalo to, name a že school after taková her plná anymore, předsudků, tak potom se teda because she rozhodli, was že no po ní longer nemohou a už tu suitable školu role pojmenovat, protože model ona už for nebyla children. tím modelovým příkladem pro Now, děti. interesting To je dynamics. zajímavé. So when we Taková ta superimpose all dynamika. that on the Chaitanya Takže Charitamrita, když toto what are we looking všechno at? Are stáhneme we na Chaitanya looking here Charitamritu, tak at co a vidíme? medieval book? And are we looking Vidíme tady here nějakou at středověkou a knihu? writer Díváme se who is kind of spisovatele, writing který je určitým způsobem, from his own, který píše z jeho typical vlastní medieval typické středověké perceptions and perspektivy. which are when we look at medieval culture in the West, it wasn't Když very se podíváme na very středověkou tolerant. kulturu na západě, And if tak one was nebyla thinking a moc little bit tolerantní. too different Když člověk from the přemýšlel mainstream, trošku jinak then the od stake toho was always hlavního weighty, proudu, right? So, tak and to then if you bylo look at India napováženo a dost in that nebezpečné. A way, když se podíváme na Indii, and in the India that is being projected a in the Indii, Chaitanya to je Charitamrita, projektováno v Chaitanya are they doing much Charitamritě, better? Or tak vedou si o it mnoho also lépe, seems to be a very nebo to taky vypadá, polarized approach of right and že tam je velice wrong taký polarizující přístup toho, co je dobré a debate špatné. and reject, and one should not even Tyto see debaty, co the face přijímáme a of odmítáme, že Buddhist. bychom neměli ani vidět Is that tvář necessary? buddhisty, tak je to Now, nezbytné. if we look at Buddhism Když from se a more podíváme na contemporary buddhismus perspective, z well, trošku více then současnější perspektivy, tak wouldn't we give it some credit, right? Wouldn't we give Pak it bychom credit nemohli for having přiznat high moral nějaký values, přínos, nějaký kredit za to, že má vysoké compassion? morální hodnoty, Wouldn't we give it soucitu, credit for a neuznali bychom, že for trying to se give a snaží system for dát určitý systém, uplifting the moral fiber který of pozvedává society. If we morálku look at Buddhism společnosti. and its four noble truths, okay, Když se podíváme na it buddhismus starts with a the jeho premise of suffering čtyři and says vznešené all pravdy, existence is suffering, the cause of it tak to is říká, craving, veškerá existence je cessation of utrpení a suffering comes with the příčinou cessation of toho je, že craving, něco po and the něčem fourth tužím, one toužíme. is A there když is a přestaneme path toužit, tak přestane that utrpení. leads A away čtvrtým from je, že existuje suffering. cesta, která vede z tohoto And then utrpení. that eightfold path is this eightfold noble A path potom is je tam ta described, osmistupňová and it says vznešená right cesta, která je understanding, popsána a tam right je intention, řečeno right správné speech, pochopení, správné right action, záměry, right správná livelihood, řeč, správné right činy, effort, right správný mindfulness, život, správné and right úsilí, concentration. správná Well, a lot of people would say, vědomí a right, správná koncentrace, tak mnoho lidí by řeklo, ano, right. That správné. makes sense.
You know, I To je mean, that's a správné, nice to dává smysl. summary To of je moral pěkné. behavior, To je right? Where it pěkné suggests shrnutí there can be a morálního right jednání. understanding, there be Říkáme a ano, tak right ať je tady intention, správné pochopení, and then there to be right správné speech, záměry, right action, a potom right správná livelihood, řeč, yes, right správná profession, very good, činnost, right správný ethic, život, ano, jako right mindfulness, živobytí správné, správné úsilí a správná and then jako right vědomost, vědomí. concentration. I mean, a lot of people Potom správná nowadays koncentrace, no tak would say, mnoho well, lidí by v dnešní době that's very good, by řeklo, ano, very tak good. to je velice And we dobré. see that To je velice mindfulness dobré. has A become my vidíme, že co se a týče tool tohoto vědomí, which is vědomosti, to je takový very widely nástroj, který je applied in velice, society, and that který to be se ve mindful společnosti velice is široce very much používá a být appreciated. vědomým In Zen je velmi Buddhism, for oceňováno. example, it V is Zen said, buddhismu například just focus on je doing řečeno, one thing, jen se right? And do that soustřeďte one thing na right, to, když děláte completely jednu věc speaking a out dělejte tuto against jednu věc multitasking. správně, Now, in a modern society where tak to je úplně proti tomu multitasking multitaskingu, is že děláme inevitable, několik věcí practically speaking, najednou. right? Where you V drive a moderní car and společnosti answer a je to vlastně call and nevyhnutelné, že děláme meanwhile spoustu věcí najednou. My jedeme autem a zatím you know, telefonujeme. stopping for the traffic light and whatever. Zastavíme se na Multitasking is semaforech a so cokoliv, much takže part of the modern tento culture multitasking je opravdu that it součástí is moderní almost kultury, že děláme hodně věcí refreshing. najednou. You know, it's almost refreshing to have something Že where you je just skoro až jako do one osvěžující mít thing něco jako do jenom it jednu completely, věc, right? Just to soustředit se, feel the dělat energy to there, zcela, dělat to úplně, mindfulness. naplno, So, dát veškerou when we energii tam, hear být vědomý tímto about způsobem. Takže když se some elements of lišíme Buddhism, then that is o některých certainly elementech buddhismu, tak attractive. to je And then of rozhodně course, přitažlivé. But when you turn to A Buddhism potom and you look at it samozřejmě, somewhat deeper, když se then it obrátíte also k buddhismu gets a a little podíváte bit se na to trochu víc do hloubky, intense, maybe with its whole tak je to trochu monastic intenzivní, co se týče tradition toho and kind of kněžského rigid. života, té But then tradice, we see je that there is takové a dosti very rigidní, ale developed potom vidíme, že existuje velice secular rozvinutý practice of Buddhism. And now it's very integrated in this rozvinutá secular way. světská praxe And then buddhismu such basic s tímto concepts sekulárním of způsobem, right understanding, right ten hlavním intention, right speech, right konceptem action, správného right pochopení, livelihood, správných right záměrů, effort, right správné mindfulness, and right mluvy, concentration. správného Very, very úsilí a well with správného spirituality. živobytí a správné Very koncentrace, nicely. tak You know, to je because these velice are, dobré it's about ohledně values, it's duchovnosti, about, and protože just about toto je o how to hodnotách implement values and a how o to tom, jak get tyto really hodnoty a life of prakticky morality. aplikovat, And after all, if jak mít spirituality is not život leading plný to morality, morálnosti. because then what's A the point pokud of spirituality? duchovnost se If nevede k morality morálnosti, k morálce, tak potom k čemu je is including the welfare of morálka humankind, and for that zahrnuje matter, even dobro pro of other všechny, living všechny lidi, beings. And so dokonce i pro všechny ostatní živé a vegan way of bytosti. life also seems to Takže fit in really well veganský because, způsob života you know, také we vypadá are to, že zapadá velice ahimsa, pěkně, not protože killing, and you know, je to even ahimsa, my nezabijíme a very, very dokonce careful about anything jsme that velice opatrní, increases suffering. co se So we can týče see how čehokoliv, Buddhism, co in způsobuje many ways, utrpení. seems to Takže connect vidíme, jak quite buddhismus nicely se mnoha způsoby with our modern se culture, dosti and especially if propojuje we s dnešní approach it moderní kulturou a především, pokud k tomu from the přistoupíme spirituality approach, where we just dip z into toho it přístupu and take from it duchovnosti, what we kdy se do want, toho ponoříme a without vezmeme fully si z toho committing to, co to it chceme, into the aniž tradition, bychom se tomu then úplně maybe odevzdali again té it becomes a tradici, little tak potom intense. But if we možná just stick zase with, to může you být know, trochu here's the intenzivní, tradition and take ale from it what you pokud like, jenom si vezmu, tak tady nějaká seems to be tradice, many vezmu si things z toho are něco, co se mi líbí, nice. to vypadá, že je hodně If I věcí, translate it je tam into a pěkných. modern context. Kdybychom to Now přeložili do going moderního back to kontextu, Krishnadas Kaviraj Goswami teď and se vracíme zpátky ke Chaitanya Krišnadásovi Kavirážovi Mahaprabhu, Gosvámimu a then Chaitanya Mahaprabhuovi. here we are
The Chaitanya Takže Charitamrita jsme then tady is clearly Chaitanya Charitamritě. establishing Tam je the teachings of Chaitanya zřejmě Mahaprabhu ustanoveno, samozřejmě ustanoveno in učení Chaitany Mahaprabhua, opposing other které je v views. opozici, je v So is that protikladu needed k ostatním or úhlům pohledu. A je toto nezbytné, je to nutné. shouldn't spirituality be more Neměla by duchovnost complementary? být více Now, Chaitanya Mahaprabhu is himself všeobjímající, depicted zahrnující, as a one Chaitanya Mahaprabhu, person who on didn't sám write je any popsán books, jako who člověk, just speaks eight který prayers, napsal žádné who knihy, is always absorbed který in jenom vysloval chanting, osm and when he goes modliteb, through South který je India, neustále there pohroužen is ve no zpívání, a když institution prochází behind jižní him, there Indii, are tak no tam není za temples, ním no žádná cults, no instituce, která by tam zůstala, initiations, žádné nothing. It's chrámy, just žádné knihy, žádné very much his zasvěcení, nic. personal experience and Je to jenom expression. jeho So osobní when we look at Chaitanya Mahaprabhu, zážitek a jeho vyjádření, když se he podíváme na seems to Chaitanya be Mahaprabhua, somewhat more on the spiritual vypadá side to, of things, if he would say, or že je více spirituality na side of té things. straně If you look at Krishnadas duchovnosti. Kaviraj Goswami, Když se he podíváme na comes Krishnadasa from Kaviraja a Goswamiho, Goswami tak on school in Vrindavan, which pochází is sort of ze školy Goswamiho ve has Vrindavanu, která je, institutional views, he's representing it, he is která má writing from that určitou kind of instituci, on představuje institutional jejich approach, and písma, tak there je are to things takový that ten are institucionální acceptable and přístup. not Jsou tam acceptable. věci, But které it is jsou Krishnadas přijatelné who a které is jsou projecting nepřijatelné. this on Chaitanya A Mahaprabhu. Krishnadas, That question on toto, is certainly není to tak, že on by to relevant. projektoval do Chaitanya Mahaprabhua. Tak to je ta otázka, která je dosti významná. And how is that to be seen? Well, when Tak jak if se na to máme there are many dívat? scholars of Gaudiya Vaishnavism Existuje who mnoho are učenců looking at Gaudiya Vaishnavismu, kteří se exactly dívají at a na tradition in that way and who are studying it přesně and na tradici tímto způsobem a kteří ji studují. who are making that statement, who say yes. A kteří toto tvrzení Just as we sometimes říkají a say of říkají ano. Christianity Stejně that jako there my is někdy říkáme ohledně Jesus, křesťanství, že there is the Bible, je Ježíš, and there is the je church. to Bible And these are three separate a potom things, církev. right? In A the to jsou same tři way, věci, které jsou they oddělené. think Tak stejným there způsobem is oni si Chaitanya myslí, Mahaprabhu, že there are je the tu six Chaitanya Mahaprabhu, Goswamis, and je then there tam is šest Krishnadas Gosvámí Kaviraj Goswami, and a potom je tady Krishnadas Kaviraj Gosvámí. each is having their own angle. A každý And má so the svůj Goswamis color vlastní Chaitanya úhel. Mahaprabhu in a particular way, Takže and then Krishnadas, he colors the Gosvámí, Chaitanya Goswamis Mahaprabhu a and zabarvuje určitým Chaitanya způsobem a Mahaprabhu in a particular way. Krishnadas Kaviraj So there Gosvámí are taky scholars jakoby obarví si a Gosvámí ta Chaitanya who Mahaprabhu would svým see it in způsobem, takže that jsou way. učenci, kteří to And vidí tímto now způsobem. I'm speaking here from A já tady within the mluvím tradition z vnitřku té as a tradice, living proponent of that tradition. jako And so živý does propagátor that této mean tradice. that I bought Takže znamená to, že into the já sectarian jsem view taky se and zaprodal that tomuto I am sektářskému úhlu kind pohledu of a že já representing jsem, a sectarian view že já on Chaitanya představuju Mahaprabhu and his takové teachings sektářské and pojetí Chaitanya and that Mahaprabhu I učení have and that I'm a missing že out mám on the spirituality of a že mi Chaitanya uniká Mahaprabhu ta část and duchovnosti which is Chaitanya the Mahaprabhu, true Chaitanya Mahaprabhu. která je Okay. tím, So those are on ten all skutečný very Chaitanya Mahaprabhu. interesting points Takže and to jsou questions všechno velice and zajímavé I body wanted a probably to say otázky. about that. I A co think k tomu řeknu? when we are looking Já at myslím, Chaitanya Mahaprabhu, když se díváme na
Čaitanu Mahaprabhua. Chaitanya Mahaprabhu is to be understood as Tak Čaitanya Mahaprabhu by měl být chápán jako osobnost, která je mnoha způsoby velice z jiného světa. Vnějšně on je v tomto světě, ale vnitřně vůbec. Co se týče jeho vnitřního rozpoložení, on je spíše zcela v duchovním světě, v duchovní říši. A cokoliv, co Chaitanya Mahaprabhu dělá, jako učitel, jako oddaný, tak to je inspirováno těmito vnitřními zkušenostmi a zážitky z duchovního světa. On prakticky žije tam a ne tolik tady. Krišnadás Kaviráč Gosvámí, on samotný, se dostal tak hluboko do učení Čaitany Mahaprabhua, že on také více žije tam, než na této straně. A když píše, tak on také píše a je velice inspirovaný tímto duchovním světem. A to duchovní říše, ta převládá, převládají v ní oddaní, kteří všichni existují v věčných duchovních tělech a kteří jsou naprosto přemoženi, neustále přemoženi zkušenostmi zážitky lásky ke Krišnovi, lásky k Bohu. A tyto prožitky lásky k Bohu, to je pro ně všechno, neexistuje nic jiného. Nezapomínejte, že vidíme popisy gopích ve Vrindavanu jako těch nejvyšších oddaných. A Ramananda Roy ve svých výměnách Čaitanou Mahaprabhuem. Ramananda Roy se dostává na vyšší a vyšší úrovně vyjádření, podaného vyjádření, až do Vrindavanu, kde gopi zažívají to nejvyšší a gopi nemají vůbec zájem o nic jiného. Já jsem mám učil zkušenost, že při příležitosti jsem měl letět z Berlína do Madridu a na této cestě vyletíte přes Alpy a také přes Pireneje a byl krásný den, nebyly žádné mraky na obloze, tak jak jsem se šel na check-in, tak se mě zeptali, chcete místo u okénka nebo v uličce, tak většinou si vezmu to místo v uličce, ale tentokrát jsem řekl, no tak u okénka. Protože, takže jsem myslel na ty hory a ano, tak jsem letěl přes ty hory a to byla jedna čepička sněhu za druhou, bylo to opravdu překrásné, ale pokud mě to přestalo bavit, tak co taková je mysl. Takže potom jsem si řekl, tak něco si přečtu, zásem knížku Nektar oddanosti. A když jsem ho otevřel, tak se to otevřelo na stránce, kde se popisuje nálada gopí z Vrindavanu. A popisovalo to, že gopí z Vrindavanu nemají žádný zájem vidět cokoliv jiného než Krišnu. Když jsem si tohle přečetl, tady jsem tu knížku otevřel, přečetl, když jsem tohle četl, tuhle jednu větu, tak jsem zase zavřel a řekl jsem, oh, wow. Takže tak je to je, co týče mého místa u okénka, takže je zajímavé. Láska gopí je prostě úplně pohroužená láska k Bohu a neexistuje vůbec nic jiného, co by je zajímalo. Tak to byl přesně Čaitanya Mahaprabhu. To je Krišnadás Kaviráč Gosvámí. Takže někdy to, co se zdá být sektářské, je není založeno na normální postoji plném předsudku, že my jsme lepší než vy. Which
co se One is týče trying to v tomto establish a světě, když superiority of spolu the nějaké other. dvě skupiny However, bojují, that jedna is se not the snaží case ukázat, že je when we lepší look at než, než ta Krishna's druhá behavior as skupina, tak to Goswami. není tenhle případ, Rather, když se podíváme na what Krishnáse we're Kaviráče seeing Gosvámího, is ale spíše, an co intense vidíme mood tady, je of love God. intenzivní nálada lásky k Don't Bohu. forget Krishna does his dream. Nezapomínejte, And don't že forget how Krishnadas Nityananda appeared měl before him in sen a a dream when nezapomínejte, jak Krishnadas in his Nityananda dream se fell před ním flat zjevil on the ve snu ground and a Nityananda Krishnadas ve placed his svém lotus foot on the snu head padl na zem a of Krishna's Nityananda dal child, svou Goswami. lotosovou nohu And na let us hlavu not Krishnadase forget Kaviráže that Gosvámího. Krishnadas A was nezapomínejme, že overwhelmed by the Krishnadas presence. He saw the byl amazing presence přemožen of přítomností. On Nityananda, viděl tu his úžasnou earrings, přítomnost his dress, Nityanandy, his moving limbs, jeho náušnice, his jeho transcendental oblečení, jeho údy, které ecstasy's se pohybovaly, madness, a jeho his transcendentální hurt, his deep extázu, voice extáze chanting jeho, Krishna, Krishna, Krishna. to, jak on hlubokým hlasem zpíval Devotees like Krishna, cowherd Krishna. boys around his lotus feet, Takže he saw oddaní jako Nityananda's iron pasážci byli kolem stick, jeho lotosových red nohou a iron stick. viděl Nityanandovu So he was rudou overwhelmed upon železnou seeing tyč. all these things. Takže on And byl while he's přemožen, když just viděl všechny tyto relishing all this, věci. Nityananda says, A když toto go všechno to vychutnával, tak Vrindavan and there Nityananda you will řekl, attain all běž do things. Vrindávanu a And tam then Nityananda dosáhneš všeho. disappeared. When A Nityananda potom Nityananda disappeared, zmizel. then Krishnadas Když Kaviraj Goswami Nityananda zmizel, tak faints. Krishnadas Kaviráč And then Gosvámí, on he omdlel. wakes up. A But he still potom fainted. se probudil, So how he woke up is a little ale puzzling to my pořád mind. But byl anyway, tak he woke jako up and was v still omdlení, fainted. And then later he takže comes to se his probral, senses ale and then he appreciates později Nityananda's ordered him to go to se Vrindavan. probral And he said, and then and a there he rozpomněl se, left že for dostal Vrindavan. pokyn odejít do Vrindávanu a přesně v tu So chvíli on we see that odešel do Vrindávanu. Krishnadas discussed this. Takže Was vidíme, že responding to that Krishnadas, dream a už jsme o in tom quite mluvili, že a on very, odpovídal very na strong tento sen manner, very dosti emotional silným and způsobem, velice overwhelmed by it, and emocionálně it was a a byl life-changing opravdu tím úplně experience. přemožen For a Krishnadas, it was not a dream, byla to it was a zkušenost, real která úplně změnila jeho instruction, and he took it like život. that and Pro completely Krishnadasa to dedicated nebyl his sen, life ale to. skutečný pokyn. On to tak vzal And a plně odevzdal Krishnadas' svůj level of život emotional tomuto pokynu. involvement with that A was beyond Krishnadas that of ordinary úroveň person, and it places him jako toho into one who has emocionálního realized prožitku the bylo love of God vyšší, as než being co by obyčejný described in the člověk teachings of Chaitanya Mahaprabhu. mohl popsat. Takže to je popsáno So v učení Čitany Mahaprabhu. first of all, we're looking at Krishnadas as an Takže ecstatic ze všeho devotee. nejdříve se díváme na Now, Krishnadase jako na ekstatického oddaného. Krishnadas describes that Chaitanya Mahaprabhu didn't A even want to Krishnadas see a popisuje, face že of a Chaitanya Buddhist. Mahaprabhu Then, dokonce ani nechtěl in my vidět lecture tvář yesterday, I buddhisty. jumped for a moment to A the mé Chaitanya včerejší Bhagavat, přednášce and jsem there it was přeskočil described how k Chaitanya Nityananda in Bhagavatě Kashmir was a tam asking bylo Buddhists for popsáno, jak some water, and Nityananda z there was no Kašmíru se response because the Buddhist was žádal buddhistu deeply o nějakou absorbed vodu a in on mu meditation neodpovídal, and protože buddhista trance, byl plně and therefore ponořen didn't v pay attention meditaci, to byl v Nityananda. tranzu And then a Nityananda proto looked at the nedával, Buddhist in the face. nevěnoval pozornost So that Nityanandovi a seems also quite Nityananda toho brutal. I buddhistu mean, nakopl do you know, obličeje, takže I to mean, vypadá taky dost it seems brutálně. that Nityananda was not just, Vypadá to, že because he seemed Nityananda to be nebyl. like even violent about his religious Vypadá to, že convictions, dokonce byl i which is násilný, co se týče svých náboženských exactly what we přesvědčení, fear což je about religion, right? přesně to, čeho my It's se violent. bojíme That's exactly náboženství. what seems to be the Toto problem with it, religious násilí fanaticism. vypadá, že to So je now přesně to, co obviously je ten some problém, co se Hindu týče fanaticism náboženského as well in fanatismu. the Že tady biographies vidíme of určitý Chaitanya. hinduistický And is this fanatismus fanaticism v there in biografii životopise Chaitanya's Chaitanya Mahaprabhu, ale movement taky tento and fanatismus i has tady v even hnutí carried Chaitany forward Mahaprabhu. through this literature Pokračuje into tento modern fanatismus skrze times. tuto And now we literaturu have a i do moderní Western doby. exponent of this A religion. teď máme And popularly known as the Hare Krishna movement, and it also reeks of západního představitele tohoto fanaticism, náboženství, to je Hare Krishna sectarianism, hnutí, a to and také může být fundamentalism, and all nahlíženo these jako elements fanatické a of fundamentalistické, extremistické a which všechny tyto elementy, are oftentimes seen které as
jsou častokrát považovány za nebezpečné v náboženství. Takže jak se tady s tím vším vyrovnáme? I think when we are perceiving the book, já then we myslím, miss že the když point of the se book. díváme Then we see the book as a na knihu, historical tak account. my We nevidíme see ten the hlavní book bod as té knihy, vidíme tu knihu jako nějaký historický popis, vidíme tuto knihu a philosophical display of the teachings of Chaitanya Mahaprabhu and jako the schools that came up around him and how it interacted with other schools. filozofické popisy, jak učení Chaitanya Mahaprabhu interagovalo s dalšími školami a to je všechno. Zatímco to je až druhotné, ze všeho nejdříve se musíme podívat na Chaitanya Charitamritu jako hlavní téma Chaitanya Charitamrity je láska k Bohu. Všechno je to o lásce k Bohu, celá tahle kniha o ničem jiném. Že láska k Bohu je projevována pozdější části knihy jako v plné síle. A na počátku té knihy je láska k Bohu popisována, klasifikována, abychom pochopili, z jakých komponent je složena. A vidíme to v Chaitanya Mahaprabhovi, který ukazuje neobyčejné symptomy, dokonce jeho tělo je protažené, uvolní se klouby, nebo další popisy, že naopak ty klouby jdou dovnitř těla, jako kurma Chaitanya, tyhle všechny věci, o těch jsme mluvili. Takže to je úžasné, jak tato láska k Bohu je tolik popředí. A to je, co Chaitanya Mahaprabhu, o čem on je. Když buddhismus přichází do konfrontace, nebo Chaitanya Mahaprabhu potká buddhismus, tak potom to je skutečně velice citlivá záležitost, protože není otázka o tom, že by buddhismus měl hodnotu, co se týče jeho příspěvku do morálnosti ve společnosti. To jsou jakoby správné pochopení, správné záměry. On many major points we are completely in agreement. Bhagavad Gita also tak my můžeme souhlasit s mnoha těmito body. I Bhagavad Gita také říká Dukhalem a Shashvatam, že tento svět je místem utrpení, kde je vše dočasné. Takže tato dukha, toto utrpení, které přichází v těchto čtyřech vznešených pravdách, je to také přítomno buddhismu, stejně jako v hinduistickém přístupu. Takže Chaitanya Charitamrita souhlasí, je souhlasná. A co se týče samsáry, cyklu zrození a smrti, tak to vypadá, že je problém buddhismu a je to i problém v Chaitanya Charitamritě. Ale protože láska k Bohu je tolik kultivována a není to něco běžného, je zažívána s velkou intenzitou a velkou připoutaností. A proto, když buddhismus, který je obecně, se netýká lásky k Bohu, buddhismus je obecně se netýká vůbec Boha, o tom jsme mluvili včera. A proto je považován za nejvíc rozrušující a depresivní filozofii. A ti, kteří jsou zaměstnáni touto filozofií, omlouvám se, usnul jsem. One second, drink some water. Tak se napiju trochu vody. So then Buddhism and Chaitanya Mahaprabhu. Takže buddhismus and Krishna's Kavya. A Chaitanya Mahaprabhu.
A Krishna Now Das seeing Kaviraj. Krishnadas Kaviraj and Chaitanya Mahaprabhu as Teď aligned vidíme and Krishna Das Kaviraj jako absorbed samého in this love Ačitanou code, then Mahaprabhu, jako because že jsou v Buddhism jedné is not linii a jsou pohroužení v této lásce k acknowledging Bohu. any element A of buddhismus such on love as neuznává valid. žádný It's element painful. takovéto lásky, It's jako že by painful for byl the platný, tak Vaishnava, to je bolestivé. who is To je absorbed in bolestivé pro love. It's Vaishnavy, painful to který je become pohroužen v lásce, to je confronted bolestivé with that aspect of Buddhism. být v Not konfrontaci s tímto aspektem Vaishnavism has buddhismu. no problem with the moral Ne, že by principles. It vaishnavismus has měl no problem problém that this s morálními material world is the principy a nemá source of žádný problém s suffering, tím, že that tento the hmotný cause of that svět suffering is je místo craving, utrpení a for že material důvodem sense tohoto objects, utrpení material je, enjoyment. Yes, yes, jsou yes. touhy po Enlightenment, no hmotných difficulty. objektech, tak That my souhlasíme, s becoming tím není detached problém. from this sense A enjoyment že is not když an se uncommon odkoutáme od principle tohoto smyslového požitku, tak to není in nějaký Vaishnav scripture nezvyklý or princip in Vedic ve scripture. It's fine. vaišnavských písmech nebo ve And that vedských there is a písmech, tak to je v path pořádku. that leads one away from A že existuje suffering. cesta, Yes, yes, yes. která No člověka vyvede problem at z all. utrpení, ano, ano, Mr. ano. Buddhist, it's fine. Tak s tím vůbec Very nemáme nice. problém. Yes. All right, a little Buddhisté, difference when you pánové say buddhisti, all s tím nemáme existence problém. is suffering because Trošku, Vaishnav když says řekneme, yes. veškerá Besides, existence besides its je all utrpení, protože material vaišnavé říkají, že existence, just have to add that word všechna material hmotná because existence, spiritual no, existence is musíme tohle blissful. slovo materiální dodat, protože duchovní existence je And plná blaženosti. noble path, right understanding, right intention, right A speech, potom right ta vznešená action, cesta, ty, yes, to správné right pochopení, správná attitude, mluva, yes, right správný effort, yes, záměr, right správné intentions, živobytí, yes, ano, right ano, správné concentration, úsilí, right, full in support správná of that. koncentrace, to But všechno when je love of správné, tak to God is plně denied, podporujeme, ale that is something když je popřena láska k Bohu, for the tak to je Vaishnava, něco who pro Vaishnavu, is deeply realized in love of který God. plně zrealizoval Not just for the lásku Vaishnava who Bohu. is practicing. Nejenom pro A Vaishnavu, Vaishnava is který practiced when he praktikuje. is that he doesn't get so Vaishnavé, kteří emotional praktikují, about tak it. když to A slyší, tak Vaishnava in nejsou tak practice emocionální believes ohledně that tohoto, ale yes, the Buddhists don't accept love ty, of God ten because they're Vaishnava, right který to Buddhists, they don't slyší, že accept buddhisti anything, nepřijímají lásku Bohu, to existence říká, of tak God, dobře, tak jako ultimately it's to nihilism, nepřijímají, tak so oni there's no nepřijímají love of existenci God, no Boha, devotional service, tak no je takový God, no nihilismus, anything like neexistuje that. žádná odaná služba a But they láska have Bohu, nice tak pořádku, moral to je buddhismus. principles. That Ale mají when they pěkné speak morální in that principy. way, when one is Tak still člověk může mluvit tímto in a způsobem, state of když je practice. stále But when one actually ve stádiu is praktikování, ale practicing když bhakti, člověk skutečně bhakti praktikuje in a bhakti, stage of ecstasy, then it's no longer bhakti ve possible to do stádiu so. extáze, tak potom Because už není možné to there's takhle such dělat, protože statements that deny love of takové God tvrzení, are too painful, to are too popření painful. Boha je They are příliš too bolestivé. much To příliš bolestivé. directly Je to příliš denying the přímo. ecstasy that is experienced, and the To Vaishnava popírá extázi, who in his kterou on practice of zažívá. bhakti Takže is so Vaishnava deeply absorbed in his ecstasy ve and his svém love cannot praktikování bhakti tolerate je tolik ponořen ve své extázi a své this lásce, takže on pain. to nedokáže tolerovat. And therefore, To je Chaitanya příliš bolestivé. Charitamrita says, A proto a Vaishnava Chaitanya doesn't even want to Charitamrita see the říká, face of a Vaishnava Buddhist. dokonce ani nechce vidět That's tvář buddhisty. because of his love of God. So there To is je kvůli jeho lásce k a Bohu. major Takže tady difference, je and we don't have to go to zásadní war. rozdíl. We don't A have my to nemusíme jít do boje, do take války. up violence, Nemusíme but přijmout debate. násilí, Debate is inevitable. ale That debatovat. is inevitable. Tato diskuze je nevyhnutelná. So not only in religion are there Takže nejen sometimes v náboženství jsou confrontations někdy and strong different konfrontace opinions, but also in spirituality. a silná, It is silné různé artificial to názory a see dokonce i v duchovnosti. spirituality as an Je approach umělé that vidět just duchovnost jako tolerates něco, everything jako and taký přístup, everyone must který respect toleruje úplně everybody and everyone všechno must love a každý everybody. musí And yes, we can do každého so. respektovat a We can do milovat, so. tak ano, tak to That's můžeme dělat. fine. But that is a little bit Můžeme, to je v sentimental. And pořádku, that is a little ale bit je to trochu nourished by sentimentální a je to
trochu vyživováno určitou filozofií, kterou my na tuto situaci nějak šroubujeme, než abychom se dívali na tu situaci jako takovou. Například within the realm of spirituality, there are například v rámci duchovnosti jsou představy a praktikování, kdy člověk popře, jeden člověk popře druhého. And goes to the root of things, then it's not possible. A jde až ke kořeni věcí, že to není možné vždycky s tímto souhlasit. Tak ano, můžeme sedět u stejného stolu a můžeme mít v našem případě šálek bylinkového čaje a vyměnit si pěkná slovíčka. Ale nemůžeme souhlasit, to není možné. V některých oblastech opravdu nemáme společnou půdu. Byl jsem pozván mluvit v rádiu, na jedné rozhlasové stanici a já jsem nevěděl, že oni mě posadili vedle satanisty. A to bylo obtížné, protože hodnoty v tomto konkrétním systému přesvědčení bylo hodně v opozici mým hodnotám mé víry a nemohu. Tak tam ta filozofie žít a nechat žít, tak tam už není realistická. Já nejsem nakloněn tomuto konkrétnímu hnutí. No, tak já říkám, ne, tohle to by nemělo být praktikováno. To není příznivé pro pozvednutí lidstva. Spíše naopak, to povede ke zlu v mém pochopení. A já mám smysl pro zlo, pro to, co je špatné, co je dobré. Působení utrpení ostatním živým bytostem, to je jedna z těchto věcí, takže Buddha také měl smysl na rozlišování, to, co je špatné. Takže proto káže ahimsu, takže co se týče tohoto bodu ahimsy, tak já souhlasím s Buddhou. Úplně souhlasím s Buddhou. Nenásilí, ano. To by tam mělo být. To musí být v popředí. Jakákoliv podoba násilí není vhodná. Tak když jsme řekli toto, tak potom jdem k Bhagavad Gítě a tam je Arjuna a on je na bojišti. Tak dobře, a Arjuna je voják, on je bojovník. Proč je vojákem, když je osvícený? A Arjuna je na bojišti a je v depresi, protože je to válka, kde jedna rodina je na obou stranách, tak to je veliká komplikace, takže Arjuna nechce bojovat. On nechce bojovat. A proto Krishna mu říká, že on musí bojovat pro vyšší duchovní cíl, takže jak bojování může být prováděno za vyšším duchovním cílem. Takže tyto věci jsou velice složité. Jako v diskuzi, když sedíme v našem křesle, v našem filozofickém křesle a vyměňujeme si argumenty, ale pokud někdo přijde a becomes physically aggressive with the baby,
A začne být then fyzicky suddenly, you know, agresivní pacifism is out na the nějaké window miminko, tak and suddenly pacifismus our si se childhood může jít klouzat boxing a lessons come okamžitě back to us and naše we just dětské lekce v boxu se punch the guy vrátí out, you a know, with like the my full toho blow, člověka prostě right? vyfackujeme pryč. And Dáme suddenly mu all the jednu do other nosu. pacifists who are adhering to A Ahimsa najednou principles will say, well veškerý pacifisté, kteří done. chtějí ahimsu, tak ti řeknou, So dobře jsi to just a udělal. simple example like that, you know, Takže to je jenom jednoduchý příklad, proves to us that it would rather be který violent. In dokazuje, Vaishnava že philosophy, it would spíše be by considered bylo violent násilné ve vášnavské if fraze. I would, Bylo by to in považováno the za name of násilí, pokud pacifism, bych not ve interfere jménu pacifismu nezasáhl, with someone who is nezasáhl a mistreating nezastavil the někoho, underdog. kdo se Then špatně that would chová be k někomu considered. jinému. So even if I passively would stand there in Že all dokonce, i my když bych pasivně tam pacifism, that stál would not be ahimsa, ve that would všem mém be jiva pacifismu, tak himsa, to by nebyla because I'm not ahimsa, to by bylo standing up to jiva himsa, protect. So protože sometimes já jsem nepovstal k tomu, the abych violence ochraňoval. Takže also has its někdy place in síla i protection, násilí mají své místo and v that is the ochraně. violence of the Bhagavad Gita, no? Protection of higher A toto je to values. násilí Bhagavad So Gita anyway, pro ochranu vyšších principů. many issues are coming up in this discussion, Takže and přichází v této I'm doing diskuzi mnoho různých an hour every day aspektů. approximately, so I'm kind of rounding this discussion Přibližně because hodinu I'm každý not den se necessarily tomu věnuju, takže tato trying diskuze to open probíhá. Já se up nesnažím nějak the depth nezbytně of each of otevřít these threads that I've opened. hlubiny Because každé that's této not nitky, the kterou jsem purpose of my otevřel, discussion. protože The to purpose of my není discussion is not to záměrem, now účelem těchto enter diskuzí, into a ale mým difference záměrem je of vstoupit the ahimsa concept of the Buddhist versus the do ahimsa různých konceptů ahimsy concept of the Vaishnava. buddhistů That's not versus what I'm addressing koncept today. ahimsy What vaišnavů. I'm addressing Tak today o tom nejde. To, o co mě dnes jde, je Okay, are Chaitanya Mahaprabhu and or Chaitanya Mahaprabhu Chaitanya Mahaprabhu or Krishna Das, are they a Krishna sectarian? Das, And that is my topic. tak jsou sektářští, tak to And je to there téma. I must conclude with an emphatic A tam musím no, they're to not uzavřít sectarian. jako ne. It's Oni like nejsou sektáři. it is very Je much to a pure spiritual movement. They're not trying to Velice establish a čisté duchovní religion hnutí. Oni se with nesnaží its ustanovit náboženství, confining, limiting které by bylo boundaries ohraničeno that nějakými actually hranicemi, limit the religious které experience. limitují No, there is no náboženské limit in prožívání. Ne, experiencing the neexistuje žádný limit individual's k tomu, relationship když individuální with God, osoba the zažívá morality svůj that vztah, exists osobní in vztah s Bohem. Chaitanya Mahaprabhu's teachings Moralita, která is existuje ultimately Chaitanya is not v hnutí a defined v učení Chaitanya by Mahaprabhua, není any definována tím, že preconceived human principles, but is by tam bylo only based on one thing, nějaké the lidské relationship principy, ale je to and the jenom založeno na jedné advantage věci, a to je of the Supreme Lord. So it is a vztah nejvyššímu spiritual pánu. morality which Takže is je to based on the pleasure of duchovní God. morálka, která je Now, založena what is the na pleasure of potěšení God? Boha. That's again another A co je thread potěšení which I Boha? can't To open je opět right now. další linie, But kterou teď remaining nemohu on this otevírat, focus, ale když Krishnadas zůstaneme Kaviraj zaměřeni na tento Goswami bod, is tak Krišnadas Kaviraj Gosvámí broad-minded je ve skutečnosti in the velice sense that otevřená osoba ve anyone smyslu, or everyone, že kdokoliv, regardless of their background, kdokoliv, regardless nezávisle of na jejich pozadí, nezávisle their na belief, is welcome jejich to take přesvědčení, up
je vítán, aby přijal nějakou odanou službu a je povoleno zúčastnit se. Je jedno, pokud ta osoba zatímco je v této vaishnavské atmosféře, respektuje určitý kód chování u vaishnavů. Ale kdokoliv, dokonce i kanibal, což to je taková dost jako drastická osoba, je to je kanibal. Jako, těší mě, já jsem kanibal, Tak já bych řekl, že potkat se s kanibalem je trochu nepříjemné, alespoň pro mě. Ale dokonce i kanibal je vítán. Doufám, že na internetu není příliš mnoho kanibalů, ačkoliv vím, že tam jsou. A četl jsem o lidech, kteří přes internet uzavřeli smlouvu. Jeden, který souhlasil, že bude snědem tím druhým. A bylo to opravdu uskutečněno. A nakonec taky se tam odehrál nějaké zatýkání a to bylo v západním světě. Takže dokonce i kanibalové lidé, dokonce i lidé, kteří podepíšou smlouvu, že budou snídení. Takže všechny druhé lidi tam na internetu mohou být zahrnuti, tak všichni jsou vítáni v komunitě Chaitanya Mahaprabhu a za předpokladu, že v této komunitě budou respektovat hodnoty této komunity a budou se chovat jako hosti. Potom kdokoliv je vítán, aby vykonávat tuto praxi do takové úrovně, do jaké jsou schopni, na jakékoliv úrovni, na které toho nejsou schopni, tak tam není žádné odsuzování, žádné negativní odsuzování, je to povoleno. A přesto můžeme také věci zavrhnout, jako já mohu zavrhnout kanibalismus, protože není to že to není něco, co by bylo zmíněno v písmech, jako to, co těší Boha. Pokud by Bůh řekl, tak nechtě kanibalismus po celé zemi, tak my bychom byli kanibalové. Ale jelikož toto v žádném zjeveném písmě nenacházíme, tak my na neštěstí nemůžeme být tolerantní k kanibalismu, je to mimo. A pokud tohle se mi dělá sektáře, tak potom musím říct, že je tu něco jako zdravé sektářství a takzvané antisektářské hnutí, kde všechno je v pořádku, všechno je povoleno, tak toto hnutí podle mého příkladu podle mě není velice přesvědčivé. Většina lidí by souhlasila, že kanibalismus je špatný, že je mimo. A proto myslím, že jsem tenhle bod zdůraznil, že hnutí pana Čítany není sektářské hnutí, protože kdokoliv má příležitost ho využít. Ale pokud máme definici sektářství,
respecting all kdy and my everyone in their own life, nerespektujeme then všechny if a that každého, is, then I reject tak potom that já toto view, zavrhuji, tento tolerance, pohled, tuto and say toleranci yes, a říkám I am ano, not, there are tak já, things that are jsou tu not to be věci, tolerated které in nemohou být this world. tolerovány v tomto světě. Thank you very much. Srila Prabhupada, Kijaya. Děkuji mnohokrát. Srila Prabhupada, Kijaya.